Lidi, já vás vítám u dnešního videa, dneska jsem tady s Maxem a my jdeme do kruhu. My jdeme si takzvaně zahrát Squid Game. Pojď, Maxi, pojď, sem. Dobrý, jsme tady. Lidi, zabrát like, odběr, ať vám neutečou žádný další videa, tak dejte ještě zvoneček. Je to zdarma, takže nevím, proč vy ne. Videa jsou bezva. Maxi, kudy ma to běhal? Magor. Vidí, tak jak jste asi viděli, dneska se zahráme Rainbow Friends. Už se nám načítá hra. Bezvadný. Uvidíme, jak to bude totální mučení, protože já jsem to hrál nevím kdy už naposledy. A jdeme doslova natočit další sadu. Skipneme to. Asi lidi, co? Já to nepotřebuji vidět. Takže to dneska zase dotočíme, nějak to jako vymyslíme. To bude hrozná prča dneska, takže se na to těšte. Chámo, to vůbec není, ale na tom obrázku já si to jako... Lidi, nebojte, od do skip dáme, protože to podle mě hodně lidí nezajímá. Ale nebojte, postupem času tu kvalitu kamery budu zlepšovat. Pokud budou lepší odběratelé, zlepším kvalitu kamery, lidi, jo? Čím víc odběratelů a lajků, lepší kamera. Týpek tady pozvat, kámo, proč zrovna vždycky 3 lidi, vždycky když hraju, 3 lidi nechtějí to od skipnout, no tak to mi klepne. Kámo, ty vole, proč to nechcete přeskočit? To je hrozný. Dejte fotosky, prosím. Kámo, jak tam lidi do toho komentářu píšou skip. Kámo, to je dokonalý, děkuju za podporu, děkuju. Je to úplně k ničemu ta podpora, protože stejně to neskipnou. Hele, zvylízaj, já to dám na hlas. Se můžete těšit pořádnou kvalitu zvuku. Zase jsem to šoupil, jestli to v obrazovku. Ježiši, Borče, už to dodělej ten tvůj koment. Tak jdeme lidi, no. Jdeme. Jdeme jako předu, takzvaně. Maxi, kde se zasek? Aha, týpek je přede mnou. To je vole. Já si radši dám tu krabici, protože tady nikdy člověk neví. Si až srandu. Easy? Tak ty jsi slepej, kámo, že jsi jako neviděl? Bych byla vidět jako něco. Si děláš srandu. Podle mě hodně lidí je právě teďka mrtvej už. Jo? Jak to tak slyším? Tak kdo je asi mrtvej? Upřímně mi to vážně mě zajímalo. Máme nějaký ty věci tady se sbírat, takže jdem na to. Jsi mago. Nejsem vidět. Takže jdeme tady dolů. Tady jsou většinou hodně věcí. Jo, tak ty si vězíš, Borče. Ty si jako vězíš. Odešel. Tak dobrý. Jsou tu? Je tu někdo? Já nevidím, jestli tu... Tam by mě děsíš, Borče. Ten jak má... My tu máme totiž hráče, který má hrozně takový scary skin. On je hrozně tady tenhle. Vidíte to? Proč, kámo, máš tenhle skin? Juhu. Tomu.
Kamenže. Kde jsou? Já slyšel. Slyšel jsem tě. Vím, že jsi někde tady. Nevidím toho zeleného nikde. To je hrozně podezřelý. Podle mě budou v hradu někde. To je ten zelený, to je nějaký divný, že tu není. Ten vždycky se loudal po celý té mapě, vždycky už jsem to hledával občas. Teďka tu najednou není, to je nějaký podezřelé divný. Tu vždycky tu byl. Vždycky. Ej, ty vole. Jo, dobrý, dokončil to. Easy, od dosky. Ale přišel nás podle mě dost, jako z 12, 8, to zhebly jako 4, no. Tak nejde moc. Like that, so side menu. Good feeling. Konečně, oni to normálně skipnuli. Tak to jsou. Jestli tady týpek bude, když já se tady projdu, tak já přísahám, že zlomím nad tím hůl. Já buzne. Že tu měl být ten žlutej. Že tu je to někde ten žlutej za chvíli. Kde je? Tady je ten modej. Mě nezajímá upřímně. Jsi v krabici. Kámo, ty mě absolutně nezajímá, když jsi v krabici. Vidím, můj kamarád zhebnul. To si děláš srandu. Já si už nebudu to je tak nějaký jedno. Tu projdu, jak kdyby se nic nedělo. To je easy. A pokud zhebnu, tak jim to je jedno. Já budu muset spawnovat. On mě nemůže zabít! On mě nemůže zabít! Tak. Easy, jináčí play. Tohle je pro fanoušky, víte co? Easy. Tak ty jsi slepej, moje. Tančíme, tak pojď, tak poběž. Nubko, neumíš běhat, moje. Neumíš. No, tak jsem zebnul, co je na tom. To bylo pro fanoušky, víte co? Tohle bylo pro fanoušky. Takovouhle serandu si užijete. Já jsem tu lobby. Počkám, snad tam na mě můj kamarád počkal, prosím. Že tam na mě počkal, kámo. Kámo, jestli jsi tu na mě nečekal, ty buzno. Ty buzerante. Kámo, on už tu není, mi přijde. Ale jako já to asi budu ignorovat. Tak jdeme sem třeba. Hele lidi, tohle by bylo asi pro dnešní video všechno. Já vám moc děkuji za sledování tohoto videa. Nezapomeňte like, odběr, zvoneček, ať vám neutečou žádný nový videa. A čau.